No, nebyla špatná. Ale co dál? Co to máš? Pár kotletek. Žena mi je dala sebou, to víš, po večeři budou dobrý. Tady jak koukám, bude víc parády než jídla. Mám pravdu? Co říkáš? Já nevím. Dobrou chuť. No, co jsem říkal, salátečku jako již utrousí. Kdo má málo, může si ještě přidat. Tady chce přidat. No, děkuju. Teď snad máš dost. No, až dost, to člověka přijde chuť, když to vidí takovouhle hromadu. A potom já salát nerad. No, ještě tohle. Brůmělej sníh, to už vidím, tohle. Podívejme se, šlehačka. No, první den na uvítanou, to víš. Uvidíš, jak zítra budou kotlíčky dobrý.